Děkuji za slovo. Zahájení výběrových řízení na rekonstrukce silnic v majetku Libereckého kraje bylo asi nejdůležitějším tématem v rámci dopravy na jednání dnešní rady kraje. Zahájena výběrová řízení budou na akcích z DOX do Dubé, dále u Kunratic, u Cvikova, v Roztokách u Jilemnice, Železném Brodě. Velmi významnou akcí bude také realizace obchvatu města Zákupy. Co se týče financí, tak celkově i s využitím krajských prostředků a dotačních prostředků by se mělo jednat o investici zhruba za 900 milionů korun. Ve většině těch úseků, jako například i na úseku Doxy Dubá, se jedná o kompletní rekonstrukci komunikace, včetně tedy kompletní opravy povrchů, i v některých případech o opravy mostků a propustků. Z těch komunikací, které se budou rekonstruovat z krajských peněz, jsou asi ty nejvýznamnější v Železném Brodě, potom dále silnice z Jablonce nad Nisou do Černé Studnice a u Kunratic u Cvikova. U té akce, která se týká obchvatu města Zákupy, je asi důležité zmínit to, že kromě samotného vybudování obchvatu se budou budovat i protihluková stěna a veřejné osvětlení, kterou bude financovat město Zákupy, takže ta akce bude probíhat společně a město Zákupy se bude podílet částkou 1,1 milionu korun. A ten obchvat samotný by měl stát odhadem 53,5 milionů korun. Kraj v letošním roce vyčlenil na rekonstrukce komunikací částku 300 milionů korun. 40 milionů korun bylo převedeno z loňského roku, takže celkem ta částka činí 340 milionů korun. Co se týká stavu vozovek, tak to, že se každoročně v posledních letech zlepšují, asi není žádné tajemství. Máme k dispozici novou zprávu o stavu povrchu, kterou jako tradičně zpracovala společnost Pavex za rok 2018 31.12. a ta průměrná zámka za loňský rok je 3,14, rok předtím byla 3,26. A to, co je, myslím, pro obyvatele možná nejzásadnější, aspoň pro ty, kteří zatím pořád jezdí po těch silnicích, které jsou ve špatném nebo nevyhovujícím stavu, tak jich je v tuhle chvíli už významně méně než polovina. 56% silnic v kraji je v klasifikaci 1 až 3. Tady jenom připomenu to číslo, že to bylo zhruba obráceně v roce 2014. Takže ten trend je pozitivní, nicméně stojí nás to ročně právě těch zhruba 300 milionů ročně z našeho rozpočtu plus významné finanční prostředky z evropských fondů, bez kterých by těch 300 milionů byla v podstatě nula, která by umožnila to, že se ten stav vozovek v průměru v kraji nezhoršuje. Takže tady je vidět, že máme něco jako dlouhodobý problém s financováním rekonstrukcí a modernizací dvojek a trojek, že bez státních evropských dotací by bylo jenom velice obtížné ten stav těch silnic na území kraje zlepšovat. Ještě možná za zmínku, stojí to, že co se týče mostků, které vlastně byly v rámci hodnocení těch komunikací, také jejich stav byl hodnocen, tak ten současný stav je vlastně nejlepší v historii fungování kraje a v letošním roce se vlastně plánují rekonstrukce těch zbylých, téměř všech zbylých mostů, které jsou na vyhovujícím stavu, takže v příštím roce už by vlastně všechny mosty v majetku kraje měly být v naprostém pořádku.